C-Line FD. Je tu březen, máme po off-season a já se nacházím zpátky na discgolfovém hřišti, abych otestoval, vyzkoušel a co možná nejlépe vám představil jednu z mnoha jarních novinek, kterou si pro letošek Discmania připravila. Její zbrusnové reinvented C-Line FDčko. Není už vyrobené v americké Inově, ale je vyrobené v Discmania Originals továrně ve Švédsku. Je to teda materiál C-Line. Ten nový materiál C-Line znáte třeba už z MD3. Je výborný, drží se skvěle, vypadá naprosto nádherně. Je to takový ten Italian blend, jak říká Jussi Meresma, Ferrari mezi prémiovými materiály. Nutno říci, teďka v zimě je trošičku tvrdší, venku jsou tak 2 stupně, možná ani to ne. Mám taky teda dost zmrzlou ruku, nicméně úplně bych ho asi nenazval jako ideálním materiálem do zimy. Přesto ale věřím, že jakmile začne jaro, potažmo léto, tak to bude naprostý ideál a špička. Ono ani ten grip ani teďka není špatný, jenom zkrátka ta tvrdost je poměrně velká a ohybnost malá. Nové FDčko budu dneska porovnávat se starými FDčky. Mám tady teda fialové, je to nové, pak tady mám žluté, což je starý C-Line, vyrobený v Inově, je to jeden z těch novějších runů, myslím si tak 2019 možná, 18. Rovnou asi můžu začít v tom, že staré FDčko má čísla 76-1, když toto nové je přičíslované na 7601. Podle výrobce tam tedy už nenajdeme takový ten lehký turn, který FDčko staré mělo, i když on byl teda opravdu hodně lehký. To bylo mnohokrát, když jsem FDčko házel, tak se mi stávalo, že se mě lidi ptali, co jsi to házel za patr, že to letělo tak daleko, protože to FDčko zkrátka letí úplně rovně, ale úplně. Jo, to je to neuvěřitelné, nechápu, jak se to povedlo. Opravdu je to extrémně rovný disk a věřím, že stejně rovně, nebo možná ještě rovněji, bude lítat i to nové FDčko. Uvidíme za chviličku. Nutno ještě říct, že je to malininko z kopce a taky fouká vítr trochu zprava a trochu zepředu. Takže možná se ty disky budou chovat trošinku méně stabilně, ale uvidíme. Všechny budu házet ze stejného místa, stejným směrem. Nové FDčko mám náležitě otestované a musím říct, že ten rozdíl oproti starému C-Line FD není nijak velký. Vlastně v letu to téměř nepoznáte, možná jestli se to staré C-Line, to oranžové, chová trošičku stabilněji. Asi ano, ale určitě to není o moc. Ten rozdíl je fakt minimální, takže můžu opravdu vážně říct, že tohle je FDčko takové, jak má být a hodí se do bagu opravdu každému. Nezapomeňte, že si je můžete nakoupit už ve středu 16.3. v 11.00 po celém světě a samozřejmě taky na prodisgolf.cz. Ať to lítá všem a hlavně, ať lítají FDčka.